Pozor na hlavu. Ztratit hlavu je tak snadné. Třeba ke mně taky něco cítíš. To je pak každá rada drahá. Tak co mám dělat? Vdát se. Za Leona? Ne, Erika. Hned jsem se zamiloval. A přesto mi nevěříš. Ale to je naše píseň. Myslím, že je na čase se rozejít. Jen naděje se ztratit nesmí. Srdce je silný sval a vydrží hodně. Já ti věřím víc než sám sobě. Vezmeš si mě? Když jsme se právě rozvedli. Romantika podle Ingy Lindström, každý všední večer na Prima Love.